velmi obtížné. Naopak, ony stojí téměř přímé kontrapozici. Myslím si, že to není na škodu, že nám naopak prezentují to, že ta říše svobody je, nebo že umění říší svobody a že se do této říše vejde mnoho a mnoho různých pojetí a názorů. A proč tedy stojí proti sobě ten první komorní projekt, je monografický a věnuje se neprofesionálnímu umění, které vznikalo v podstatě jako nezáměrný, druhotný produkt, iracionální, spirituální performance. Tak bychom to možná mohli dnes charakterizovat. A ta druhá výstava se naopak zabývá vysoce profesionálním umění. Je to kolektivní prezentace a demonstruje se na ní umění, které vznikalo jako velmi sofistikovaný produkt a s racionálním kalkulem. Ta komorní výstava Adély Ducháčové se svými kořeny sahá a inspirací jakousi secesní ornamentikou sahá do počátku 20. století. Naopak výstava konstruktivních tendencí demonstruje velmi ortodoxní modernistický názor 60. let. Takže nakonec možná jediný spojovací element bude představovat hudební produkce. Členové Agon Orchestra, pan Ivan Bierhansl, pan Martin Čech a Šimon Bierhansl nám tady dnes přednesou skladbu Johna Cage, Yonji, která bude vytvářet jakýsi pomyslný most mezi racionální neuroamerickou civilizací a kulturou východu, v níž my, Evropané, shledáváme i mnohé iracionální prvky. Ale k tomu vám možná mnohem více poví Ivan Bierhansl před samotnou produkcí. Kláštor v městě Kyoto, nebo v meditační zahradě. A v této zahradě je myslím 15 kamen.
Vážení přátelé, setkáváme se na výstavě v Galerii moderního umění v Roudnici a ráda bych se zeptala paní akademické malířky, co ji přivedlo do těchto míst. No tak samozřejmě dnešní zahájení výstavy a hlavně teda zde vzadu. Tady vidím svého spolužáka, bývalého Radku Kratinu. Chystám se do Prahy, že se podívám do zvonu a jak moje žákyně bývalá ředitelka naší krásné galerie říká, povedlo se, že vlastně souběžně s touhle krásnou výstavou vystavuje můj spolužák Radek Kratina i u zvonu v Praze a i potom další výstavy tohoto typu umění jsou ještě výzdárně, myslím, že jo, je to pražské, tam jsem ještě nebyla. Takže se to velice povedlo a myslím, že právě dost lidí i z Prahy se sem podívá, aby viděli všechny ty souvislosti. A proč myslíte, že by měl každý občan Roudnice, případně Štětí, navštívit tuhle mimořádnou akci výtvarného umění? No já si myslím, že tady jak tuto výstavu, tak i všechny výstavy, co znám, jak Roudnická galerie pořádá, jsou opravdu mimořádně dobré. Kdo chce, tak poslouchá třeba v Rádio Vltava, kde i často hovoří naše paní ředitelka a kde velice se chválí, že jo, naše výstavy a v Roudnici má galerie opravdu velkou úroveň. A já jsem ráda, že jako bývalá učitelka také výtvarné umění se tu setkávám se svými žáky, kteří obdivují ty věci, které tady jsou. Nemluvím ani o základním fondu galerie Antonínovi Slavíčkovi. Takže, jestli jsem měla tento rozhovor mít o tom,
že každý, kdo trošku má rád výtvarné umění, má přijít do Roudnice na výstavu, tak ho srdečně zvu. A ráda se tu uvidím i s těmi žáky, s kterými jsem se dlouho neviděla. Děkujeme. Tak vážení přátelé, dnes jsme navštívili Roudnickou galerii moderního umění a já mám u mikrofonu roudnického rodáka, je to tak? Ano, narodil jsem se v Roudnici v roce 1966. S okolností právě v době, kdy tady běžela výstava Konstruktivní tendence, kde by zastoupení mnozí z těch autorů, kteří jsou dneska zastoupení na této výstavě, nicméně v Roudnici jsem nikdy nebydlel, mám vztah pouze k vesnici Lounky, 6 km od Roudnice nad Labem, odkud pocházeli moji prarodiče a do které se pořád stále ještě každoročně vždycky na léto vracím. Každopádně ale to, že jste rodák roudnický, to vám nikdo neodpáře a dnes jste se do Roudnice vrátil a můžete vlastně tak trošičku říci, proč to je ten oslý mustek? Vrátil jsem se velice rád a to taky kvůli svému dalšímu bydlišti a to je město Louny, protože Louny společně s Prahou byly tím centrem konstruktivních tendencí a právě dva autoři, kteří jsou tady vystaveni z těch šesti, Zdeněk Sýkora a Vladislav Mirvald, v Lounech celý život, prakticky celý život žili a navíc Vladislav Mirvald byl i mým velice autoritativním a vlivným profesorem na lounském gymnáziu. Takže máme konstruktivní tendence, to je vlastně celý klíč k této výstavě? Ano, protože ta výstava je prvním článkem zamýšleného cyklu Styly, směry, tendence, který připravila Roudnická galerie a chce se postupně vracet k nejdůležitějším směrům a tendencím v českém výtvarném umění 20. století a jako první článek v této řadě zvolila právě tuto výstavu umění 60. let, které je velice důležité, protože představuje vlastně vymanění z té úzkoprsosti a zatuchlosti 50. let, kdy české umění v 60. letech dosáhlo největšího rozvoje a vlastně i světového ohlasu. Vy jste vlastně autor výstavy, takže co naši diváci případně mohou vidět na této výstavě, pokud navštíví galerii? Tuhle výstavu jsme nekoncipovali jako nějaký soustavný kunsthistorický přehled konstruktivní tendencí 60. let, protože to není možné ani z důvodů prostorových. Před 20 lety s okolností proběhla v Praze taková výstava a ta byla v celé Valštejnské jízdárně i ta se omezila vlastně na medailony jednotlivých umělců a bylo jich těch umělců taky podstatně víc. Tady jsme se omezili jenom na 6 autorů, Zdeňka Sýkoru, Vladislava Mirvalda, Radka Kratinu, Huga de Martiniho, Jana Kubíčka a Karla Malicha. Je to vlastně taková ochutnávka jejich díla? Ano, a není to vlastně ani celý přehled jejich tvorby od konce 50. do 70. let, to taky z prostorových důvodů není možné. Chtěli jsme jenom ukázat, v čem je jádro jejich tvorby, co je typické pro jejich poetiku, co přinesli, jaká důležitá témata a čím se třeba liší ten přínos Zdeňka Sýkory s strukturami pravidelně geometricky rozvrženými, které postupně generuje počítač a v čem se liší třeba od variabilů, s kterými se může divák hrát, které vytvářel Radek Kratina, nebo zase od principu zrcadlení kovových koulí, s kterým pracoval Hugo de Martini, a tak jsme ukázali i ty další autory. Diváci nemusí tedy zajíždět do Prahy a do větších měst, kde se pravidelně takovéto podobné expozice vystavují a tentokrát máme tedy možnost i u nás v Roudnici. Ano, navíc jsou zde taky dvě díla, která jsou ve sbírkách Roudnické galerie. I když se kvůli tomu zaměření spíše na lirická témata, na spirituální tendence a na to, jakým způsobem se proměňuje ta sféra duchovní a výtvarná ve 20. století, tak jak to Roudnická expozice ukazuje, obvykle ve stále expozici neobjevují. Je to velice zajímavý obraz Jana Kubíčka z poloviny 60. let a šedý reliéf od Karla Malicha. Takže ty, které jsou normální v depozitáři, jsou viděni i zde v expozici. Co tedy říci závěrem, jak pozvat roudničáky? Já myslím, že pro některé ze starší generace to může být vzpomínka na rok 1966, kdy se zde podobná díla objevila a navíc minimálně dvě díla už na té výstavě v roce 1660 zastoupená byla. A pro další to může být právě setkání s tím nejpodstatnějším, nejdůležitějším, co v českém umění druhé poloviny 20. století vznikalo. Děkuji za pozvánku a zase někdy v Roudnické galerii. Naschledanou. Velice rád, naschledanou.